ten zápas měl nějakou naději pro Kladno, ale potom padnul třetí gól, pak čtvrtý, tak co se zlomilo? Já si myslím, že o výsledku toho utkání rozhodla první třetina, kterou jsme neodehráli dobře a ten vstup z naší strany do toho utkání byl špatný a tam si myslím, že se to lámalo, i když od té druhé třetiny si myslím, že jsme zvýšili pohyb, taky to nasazení, agresivitu, ale prostě tak už to bývá, se dostali do náskoku a dobře bránili. My jsme se tam potom nějaké šance vytvořili, ale bohužel jsme neproměnili. Benátky dlouho držel Filip Novotný, který chytal výborný zápas. Bylo hodně těžký na něj vyzrát. Chytal výborně, ale samozřejmě to nás nepomlouvá. My v těch šancích musíme být agresivnější a být důraznější do té brány. Já, co jsem slyšel, tak si měnil zahnutí hole. Pomohlo to? Neměnil. Zkoušel jsem, měl jsem na tréninku učenou od Petra to na hokejku, ale jinak vzal jsem si své zpátky, takže jsem hrál normálně se svojí hokejkou. Byl to jediný gol v dnešním zápase, tak můžeš ho trochu popsat? No, tam při přesilovce byl odražený puk na levou stranu a já jsem se to snažil z první tam dorazit a propadlo to tam. No, takže asi tak jsem to viděl. A co si vzít do dalšího zápasu z toho dneška? No, tak určitě do něj vstoupit líp než dneska a mít ten pohyb, ten důraz, to, co jsme měli v druhé třetině, když si myslím, že jsme soupeře přehrávali a ty šance jsme si tam vytvořili, tak takhle potřebujeme hrát 60 minut.